V sobotu na zimním stadionu v Chomutově odstartoval Avantgard Hokej s již tradičními víkendovými kempy pro mladé hokejové naděje. Úvodního kempu se zúčastnilo na několik desítek hokejistů nejen z České republiky, ale také z Německa či Ruska. Kempy jsou určeny pro hokejisty od juniorské kategorie ročníku 1996 až po hokejisty ročníku 2009. Zaměřeny jsou především na zdokonalení bruslední a individuální činnosti jednotlivců na všech postech. Jedním z pravidelných návštěvníků těchto mezi hokejisty oblíbených kempů je také ruský hokejista žijící a hrající aktuálně v Německu George Sakien. Очень хорошо, потому что тут физруха на все, на технику коньков, на броски и на технику рук. Сколько тебе лет? Мне 15 лет. Где ты живешь? Я живу в Дрездене, но я из России. Твой хоккейный тим? Я играю за Дрезден, за У-19. Сколько лет? 8 лет. Tak my jsme na zimním stadionu v Chomutově, kde odstartovaly víkendové kempy hokejové. Já mám u mikrofonu Štěpána Urbánka z juniorky Litvínovský. Štěpáne, po kolikátý jsi na takovémhle kempu? Už asi po šestý. Pan Kolman si mě vždycky pozve, aby se mu pomohl s tréninkama a takhle i sám se připravuji fyzicky a takhle. Jakoby hodně jezdím pomáhat, hlavně jakoby stáji s malýma dětma, aby se něco naučil třeba. A když to vezmeš ze svého pohledu a pak i z pohledu právě třeba těch malých špuntů, má smysl nebo mají smysl tyhle víkendové kempy? Mně totiž přijde, že to je jako málo času víkend, nebo se pletu? No ono, když máte 3 hodiny ledu, tak je to docela dost, jenom i pro mě, jakoby, i když si sem jdu jakoby zablbnout, tak i tak je to dost času. Z mého hlediska naberu fyzičku tady, vyzkouším si znova na ledě věci, zastřílím si. Z hlediska malých dětí, těžký říct, ještě mě neberou jako nic, že jo, berou mě jako kluka, který hraje hokej, ještě jakoby asi nevědí, jako jestli mám nějaké zkušenosti. Prosím tě, ještě mi prozrať, jaký je tvůj post v Litvínově? Já jsem levej i pravý obránce, mně to je jakoby jedno, já jsem dřív začínal jako útočník. A pak jsem přešel na obránce a tam jsem zůstal. No a zatím dosavadní úspěchy? Když jsme byli na krajích, tak tam jsme skončili druhý. Na mistrovství České republiky krajů, no. A kam bys to chtěl dotáhnout? No, asi jako každý hokejista do NHL, ale byl bych hrát za Extraligu Litvínově. Tak držíme palce a díky. Děkuju. Tak jak tě zavud? Andrej. A odkud to přišel? Z Germánie. Je to tvůj první vizit? Ne, už je mnoho. Много? Сколько? 15 раз. Возвращается? Да. Спасибо. Часто. Wie heißt du? Ich heiße Erik Speck. Ich war schon 6 Mal hier. Und wie gefällt es dir hier? Sehr gut, weil das Training sehr in Tempo Wie findest du den Trainer, den die hier trainieren? Ja, Trainer sind sehr gut, weil sie viel Erfahrung haben und viel wissen. Ja. Und du kommst hier gerne oder? Ja, sehr gerne komme ich hier. Nicht, Nein, ich komme sehr gerne freiwillig hier. Okay. Und wie ist überhaupt Atmosphäre im Umkleideraum und sonst zwischen Eltern, zwischen Trainer und zwischen Kindern? Ja, Atmosphäre ist gut, weil wir uns alle gut verstehen und ja, alle wollen Eishockeyspieler werden. Ich habe gerade gefragt, weil ich bin auch ein Vater von einem Junge. Wir sind letztes Jahr hier gekommen und jetzt letztes Jahr 3 Monate trainiert und dieses Jahr ab Mai haben wir wieder angefangen und trainieren gerne und ich selber beobachte auch, wie ich sehe ihn erstmal zwar heute da, er war schon aber 6 Mal, aber die Kinder, wo hier kommen, die kommen hier gerne. Auch ich habe von Ingolstadt noch 3 neue Kinder gebracht. Schon 2 Mal waren die da, die wollen auch mitfahren. Ja. Hraju v Mostě a jmenuji se Barbara Polášková. Jak jsi se vůbec dostala k hokeji? Chtěla jsi sama nebo to spíš bylo? Sama jsem chtěla a asi před rokem to nějak začalo. Takže rok hraješ. Mm-hmm. A post brankáře jsi vybrala nebo ti bylo tak nějak, že ti to bude jasný? Vybrala. Vybrala jsi post. A jak se ti tady líbí? Jo, dobrý. Máš jako, máš pocit, že ti to tady něco dá? Jo, hodně, oni to střílí docela velký rany, tak si to může takhle aspoň vyzkoušet. Je to velký rozdíl mezi ženským. Jo. Jo, tak jo, bez vadí ti.